Já se jmenuji Marie Slejšková, narodila jsem se v roce 1941 a v Chotěboři, která je nedaleko Žďáru nad Sázavou. V té době byla válka, ale moji rodiče se starali, aby jsme netrpěli velkou rouzí, měla jsem ještě bratra. Maminka byla s námi doma, tatínek byl výpravčí vlaku. Bratr, který byl mladší než já, často se mnou si hrával, hrávali jsme si na zahradě, ale měla jsem ho často na starosti a tak mezi námi byly určité rozbroje. Později, po vychození základní školy, jsem vystudovala bývalé gymnázium. Na to jsem navázala studiem psychologie a pedagogiky a stala se ze mě učitelka základní školy. Nejdříve jsem působila na severu Čech. Tam se mi líbilo, protože tam byla úplně jiná krajina, taková dominantní a i společnost lidí byla trošku jiná než na Vysočině. Také jsem tam poznala svého manžela, s kterým jsme se taky v červenci 1961 vzali. Založili jsme tam rodinu. Líbilo se nám tam, manžel pracoval jako technik v továrně a já jsem učila malé děti. Byly hodné a práce se mi velmi líbila. Posléze se nám narodili 3 děti. Starší dcera a 2 chlapci. Vychovávali jsme je tak, aby byli hodní, aby se snažili dobře učit, aby věděli, že kolem je potřeba udělat spousty a spousty dobré práce, protože na severu Čech se začalo velmi zhoršovat ovzduší. Dcera potom studovala a je z ní chemička, syn mladší, ten je učitel, líbilo se mu moje povolání, a druhý syn je inženýr elektro. Podařilo se jim vystudovat vysokou školu, i když to pro nás bylo dosti zatěžující v té době. Jakmile se ovzduší na severu Čech zhoršilo tolik exhalacemi a prachem, snažili jsme se dostat se do zdravější části republiky. Vrátili jsme se tedy po 25 letech na Vysočinu. Ve Žďáře a v okolí bylo velmi krásně a zdravo a velmi rychle jsme se tady zabydleli. Dnes máme toto místo velmi rádi. Brzy jsem se tady stala ředitelkou malé venkovské školy a později ještě okresní metodičkou přes vyučování na prvním stupni, to znamená těch malých dětí. A ta práce mě nadchla, měla jsem z ní velkou radost i velký úspěch. Milá paní Rispo, oslavujeme na podzim vždy Den seniorů, při kterém vzpomínáme na lidi, jak se žije vlastně v krajinách, kam nemůžeme ani cestovat nebo kam nedocestujeme. Ale my tady se vždycky sejdeme a nějak v nějakém společenství oslavujeme, že jsme zdraví a že můžeme prostě žít v dobrém světě. Letos jsme byli téměř všichni seniori z města tady u přehrady, kde se dělal veliký oheň a tam byla harmonika a housle a zpívali jsme a vzpomínali jsme a mimo to jsme si také udělali nějakou pečínku. V té době se taky tvoří nové víno, říká se tomu burčák a tak jsme tam všichni připíjeli na zdraví nás všech. Přála bych vám někdy zažít takovou družnou zábavu. Při těchto těch oslavách Dne seniorů se setkáváme také s představiteli města. Máme dobré zastupitele, kteří často s námi hovoří o našich radostech, ale i starostech. V poslední době nám dělá starost takový neudržovaný dům přímo na náměstí, který přímo ohrožuje nás i děti, a tak nám při tom setkání byla slíbena pomoc. Milá paní, blíží se konec roku a začíná nový rok 2012. Všichni si mezi sebou vždycky přejeme jen všechno dobré. I já vám přeju, abyste byla zdravá,
abyste měla hodně lásky kolem sebe, aby vám prospívala vaše vnoučata i vaši sousedé. Mnoho pomoci vám nemohu slíbit, ale vím dobře, že představitelé Života 90 apelují na evropské poslance, aby i vám se dařilo lépe a abyste mohli žít v pokoji a míru. Rok 2012 bude i u nás trošičku složitější. V celé Evropě je krize, kterou překonáváme, a vám přeju, aby se vám také dařilo zlepšit, co se zlepšit dá. Děkuji vám, že jste mě vyslechla, a přeju vám jen všechno dobré.